jsem. Prokázal byste mi malou laskavost? A jakou například? Například, že byste mi zavolal pana továrníka Záhorského. Řekněte mu, že se ucházím o místo sekretářky. Aha, tak vy jste přišla ten inzerát. Aha. Aha, no toto trvalo. Tak jděte. Halo. Tady máte a plavte. Počkejte. Mezi námi, jaký je váš starý pes? No je. Pes, jak vy říkáte. No, hrozný tyrán. No, vážně. Každý se před ním třese. Ostatně na chvilku sama uvidíte. A já myslím, že budete moc překvapena. Dobrý den, ruku líbám, poklona. Já jsem prosím četla inzerát, že hledáte inteligentní sekretářku, a tak jsem se prosím přišla zeptat. Aha. Tak vy jste přišla na ten inzerát. Pojďte sem. Vám ještě není 20. Aha. Ale dnes jste měla k snídaní rohlíky. Ano, prosím. Aha. Přišla jste na inzerát. Politika 20. stránka 3. sloupec 6. odstavec ze zhora. Ano, prosím, pane továrníku. Co jste prosím řekla? Já nic, já jsem řekla, ano, prosím, pane továrníku. To jste řekla. Ale tady je nedorozumění, já totiž nejsem... Dovolte, abych vám pomohl. To je náš Jan a já jsem Záhorský. Tak vyračte být pan továrník. Prosím. A vy jste se přišla ucházet o to místo sekretářky. Je to tak? Ano, prosím, pane továrníku. No tak, to jsem rád, že jsme se konečně dohodli. A smím se ještě zeptat, jak se jmenujete, slečno? Eva Norbertová. Prosím? Norbertová. Ach tak, no tak sláva. Já, umíte těsnopis německý, francouzský a anglický? Ano, prosím, všecko umím. No tak, s vámi zkusím. Uvidíme. Poslyšte, Jene, ukažte slečně Norbertové její pokoj. A až se upravíte, slečno, mohla by se za mnou přijít, abychom si dali podmínky, ano? Tak nashledanou. Děkuji, pane továrníku. Veďte mě, pane továrníku. Prosím. Slečno, ještě okamžik. Prosím. A to nechte. Pardon, pane továrníku, promiňte, to bylo nedorozumění, promiň. Haló? To jsem blázen, já toho starého pana nemohu najít.